Hudba na kole v letošním roce oslavila kulaté výročí. K tomuto výročí organizátoři namíchali hudební narozeninový mix. Jazz, smyčcové kvarteta, barokní hudba, trombóny, tak to je jen rychlá přehlídka toho, co se dělo v Lednicko-Valtickém areálu. Letos se koná skutečně 10. ročník Hudby na kole. Je to neuvěřitelné, ale už 10. ročník. Máme velké narozeniny dneska a připravili jsme skutečně naprosto skvělou narozeninovou party, protože jsme propojili náš projekt Hudba na kole s projektem v Rakousku, který se koná ve stejný den v tomto čase, Musik auf dem Fahrrad. A v tomto projektu se také naši návštěvníci mohou zajít do Rakouska. Na všech těch místech, které jsme naplánovali, je 23 hudebních zastávek v regionu Pálava, v Lednicko-Valtickém areálu a v rakouském Weinviertlu. Je tam naprostý výběr kapel všech možných žánrů, takže myslím, že nabídka je přebohatá a všichni si mohou vybrat. Slyšeli jsme, že ve Valticích je největší počet zastávek, takže kde všude? Ano, ve Valticích je tady na náměstí zahajujeme s naším rezidenčním orchestrem Sebranka Jazz Orchestra. Potom se mohou lidé přesunout do Chateau Valtice, do Vinařské Stodoly, kde máme jazzové trio a krásný koncert na marimbu, což je naprosto úžasný nástroj, je tam skvělý hudebník, takže tam si mohou poslechnout koncert na marimbu. Dalším místem ve Valticích je vinařství Obelisk, kde bude hrát taková world music Someday Orchestra. Potom Belvedere, zámeček Belvedere, tam bude klasická hudba, smyčcové kvarteto a ještě taková barokní muzika. A potom už se přesouváme dál, Randevu, to je sice blízko Valtic, ale už tady ve Valticích je to vše. Co je takovou největší motivací? Já myslím, že motivací jsou ti návštěvníci a taky ti hudebníci, kteří, když tady vystoupí, tak jsou tak nadšení, že mě volají, že by chtěli přijet opět. Takže to se vždycky tak potom, po té akci, která mě samozřejmě naprosto vyčerpá, tak se vždycky tak zvednu a řeknu, jdeme do dalšího ročníku. Takže návštěvníci plus hudebníci, to je prostě taková živná půda pro to, abych ten další ročník ještě znovu jako zorganizovala. Vy jste tady v úvodu zmínila, že není ani start, ani cíl, že si návštěvníci můžou vybrat, ale přeci jenom, kdyby projeli celou trasu, kolik je to celkem kilometrů? No na to se mě ptá hodně lidí, ale já na to nemůžu odpovědět, protože každý si musí zvolit tu svoji trasu a každý má jinou cestu, takže my jsme to tak nějak zhruba propočítávali, je to asi 120 kilometrů dokola kolem až do Mikulova a na rakouské straně jsou další kilometry, takže ono se to skutečně nedá obět, ani to nebyl plán, aby to lidé objížděli všechno, ale aby přijeli, zastavili se, poslechli si krásnou hudbu, měli z toho pěkný zážitek a pocit a užili si ten den, takže to byla hlavní motivace. Valtice, srdce Lednicko-Valtického areálu a právě zde se koná 10. ročník Hudby na kole. Jsme na krásném místě na kolonádě Rajsna a máme výhled na celé Valtice. I zde byla jedna z hudebních zastávek, tentokrát rakouského čtyřsetu Trombon Gang Stars. Hra na trombony nádherně zapadala do lesního prostředí kolonády Rajsna. Valtice a cyklistika. V loňském roce jsme tady řešili, že cyklisté jezdili po chodnících, protože celé Valtice se rekonstruovaly. Jak je to v současné době? No tak já doufám, že si všimli, že máme hotovou cyklostezku. Samozřejmě, jak jste se zmínila, v loňském roce byl problém, že byly rozkoupané komunikace, takže jsme dělali i nějakou kampaň vůči cyklistům před letní sezónou. Myslím si, že letos to už nebude potřeba, protože si myslím, že většina cyklistů je ukázněných a myslím si, že i pro ně je toto přínosem. Co říkáte na ten počet lidí, návštěvníků, na počasí, na tu atmosféru, která tady panuje? Co na to říkáte? No tak jediné slovo super. Já myslím, že k tomu přispělo i to, že v letošní ročník se zapojilo i Rakousko. Tam je 7 míst, kde se bude hrát na různé druhy hudby. A taky tady byl pan starosta Schrattenberga, pan Helmut Schwarz, takže myslím si, že jako i ze strany rakouské to kvitují. Proč tyto akce jsou důležité pro Valtice?
No tak samozřejmě turistika, ubytování, restaurace, je tady spousta podnikatelů, kteří žijí z turistického ruchu, takže myslím si, že tyto akce k tomuto přispívají stejně tak, jak zhruba před necelým měsícem tady byl velký cyklistický závod, kde bylo přes 1000 jenom účastníků závodu, takže si myslím, že jsou to projekty, které nejenže podporují sport, ale podporují i jako místní podnikatelé. Na zámečku Belvedere jsme se mohli zaposlouchat do tónu barokního dua Rýnský, které zahrálo na housle a teorbu. Byla to jedna z mála příležitostí pro návštěvníky podívat se do sálu zámečku Belvedere. Největším podporovatelem, myslím i finančním, naší akce je Jihomoravský kraj, protože pro kraj je to naprosto prestižní akce už mnoho let, takže ti nás skutečně podporují. A potom všechna ta místa a města, která jsou do toho projektu zapojená také už od samého začátku. Takže těm nesmírně děkuji za to, že to s námi vydrželi, protože pokaždé, že na to místo přijedu a znovu je informuji o tom příštím ročníku, tak říkají jasně, jdeme do toho. Takže to jsou naprostí jako moji skvělí partneři a pak řada lidí, naprosto neznámých, kteří jako skutečně přiloží ruku k dílu tam, kde je potřeba a pomohou ten projekt podpořit, aby se to prostě všechno uskutečnilo. Takže těch lidí v tom týmu je hrozně moc. A samozřejmě bych chtěla poděkovat hlavně těm návštěvníkům, všem těm lidem, kteří sem jezdí, kteří přijeli i dnes, když je to počasí takové deštivé, protože bez nich by ta akce neměla žádný smysl a pro ně to vlastně všechno děláme.